teď. Tak co, Zbíňo, ještě 30 před náma. Výborné, to je skvělý. Ponožky to chce lepší. Lotrem. Něco povíte, pane? Jo. No, bude svačina, má pravdu. Tak, a kruhový výhled, ten si dáme hned. Tak, tohle to je směr východní, Polsko, Hrádek. No a tamhle už nám vykukuje, co asi? No, vidět to není. Tady jsem měl vždycky stejný pocit, že se to nedá ujít, no. Takže nic nového pod sluncem. Tohle je ještě, no. Tak si to zase dáme ještě a objedeme tady kolečko, protože to je potřeba. Tak, tohle to je pohled jižní a Ralsko, viď? Jílový vrch nad Kunraticema, Svitávka a teče takhle dolů do Mimoně. Tak, tady je vidět Středohoří pěkně, dálce Vlhošť a když dobře zaměříme, tak je vidět Ronov. O, blbě. Tady je Ronov. Tak. Lužický hory, neboli to, co už jsme ušli. Tak. Ještě si je dáme jednou takhle v panoramě. Evo. Tím končíme. Kilometrů mě nezajímá. Jeden druhého břemena neste. Tady. Eine Trage des anderen Last.